Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alistček. Moje jméno je Honza Březina a mám tady hosta, kterýho vám za chviličku představím. Ale jak tohle všechno vzniklo? 11.11. 11 hodin, 11 minut. A já jsem si říkal, to je takový jako stylový datum, tak by to chtělo natočit nějaký stylový video. A jdu si takhle jako centrem Prahy a vidím stylovou prodejnu, nebo showroom tomu říkáte? Spíš showroom. Showroom. A Danyho. Dany, představíš se ve zkratce? Jo. Dobrý den, já jsem Daniel Pitrák. Jsem ještě s kolegou Lukášem Ondráškem jsme založili značku Dany P. Vyrábíme kožený produkty, hlavně jakoby pánský věci, ať už to jsou peněženky, tašky, opasky. Teď dokončujeme i první jakoby ryze dámský produkt, dámskou peněženku. A všechno to jakoby vyrábíme tady v Čechách, navrhujeme si ty produkty sami. Podle toho vlastně, jak chceme vždycky trošku jakoby si to přizpůsobit, tak jak rádi ty věci používáme, nosíme, tak to přizpůsobovat tomu našemu nošení. Jo. A já Danyho znám dlouho, už se známe roky. Už to bude nějaký pátek. Už to bude nějaký pátek. A konec konců jsem recenzoval a používám některé vaše produkty. Mám tady peněženku, mám na sobě váš pásek dokonce. A říkal jsem se, že využiju té příležitosti, že jsi na mě udělal trošku času a že bychom se bavili ani ne tak o vašich produktech, byť jsou úžasný, ale o tvých podnikatelských zkušenostech s tím, jak se dělají prémiové věci ve střední Evropě a posílají se na ten trh. Jo. A ty jsi začínal ještě před tady tím projektem jako designer? Pamatuju si to správně? Ne. Byl jsem jakoby v IT se pohyboval, dělal jsem vlastně výboj webů, mobilních aplikací a vlastně přes ty mobilní aplikace, přes iPhone jsem se vlastně dostal nějak k tomu prvnímu nápadu té peněženky s pouzdrem na iPhone a tím se to jakoby takhle vyvinulo z toho, takže jo, z totálního tak já jsem se tam zapamatoval světa. Ten web design, jako takhle, jasně. No a jaký to je posunout se jako z virtuálního světa do světa jako fyzických produktů? No je to hodně jiný svět, ale samozřejmě jakoby každý ty věci mají něco svýho specifického, něco na tom dobrýho, něco na tom je špatného, ale je to i to, co my jsme vlastně dělali předtím v tom digitálu, tak to byl spíš jako B2Bčkový prodej, obchody. A tady vlastně děláme B2C, takže to je taky jakoby docela velký rozdíl celkově v tom přístupu a podobně. Ale samozřejmě ta fyzická věc, když se dělá ten fyzický produkt, tak ta možnost, že vlastně člověk vidí ty výsledky té práce nějak matatelně, vidí to poměrně jakoby rychle, tak to je velký rozdíl a to dává samozřejmě nějakou jakoby takový větší zadosti učinění z toho, že člověk si to může vzít do ruky a může se tím kochat a ne to vidět jenom na obrazovce nebo jakoby v mobilu. No. Ale tady tu potřebu jako vyrobit něco hmatatelného u lidí z toho virtuálního světa vidím dost často. A stejně tak na každý startupové konferenci, na každý businessové konferenci všichni varují před tím, že jako ten příchod do toho fyzického světa k těm fyzickým produktům je strašně těžký. Protože těch úskalí je tam jako opravdu hodně. A jak dlouho tobě vlastně trvalo, než jste prodali první kus toho produktu? Od té myšlenky do okamžiku, tak tady je prostě faktura, tady je cash. Jako. To bylo asi zhruba nějaký 3/4 roku, no, co jsme to vyvíjeli. Což teda teď moc nedává jakoby smysl tomu, jak jsem říkal, že člověk vidí hnedka výsledky, ale od toho nějakého vzorování, tak tím, jak to byl začátek a vlastně jsme do toho šli, že jsme s tím neměli žádné zkušenosti, totálně jsme to dělali poprvé nějaký fyzický produkt vyvíjet, tak jsme udělali asi nějakých 20-30 prototypů, takže než jsme to celý vyladili na začátku, teď už samozřejmě ten postup jde dělat líp, neříkám, že se nezasekneme na určitých věcech, to se zasekáváme po každý, tomu se asi vyvarovat nedá, ale jako dá se to docela dobře, jako všechno se dá naučit, takže jako člověk se v tom nějak vyzná, zorientuje. Takže to začalo tím, že jsi jako začal kreslit peněženku, která je zároveň pouzdro pro iPhone, Pak jste po večerech jako si vyšívali v kůži? No úplně, jako nejdřív jsme začali ještě takový kreslit, pak se to sestavovat z papíru a pak se začalo jakoby nějak s tou kůží hrát. Samozřejmě jsme hledali někoho, kdo s tím má nějaké větší zkušenosti, protože zase hledat si v tom úplně, naučit se to úplně komplet celý od píky, to bych řekl, že by nám trvalo ještě díl, takže jsme hledali někdo, kdo se v tom nějak vyzná, aby nám v tom poradil a pak s ním jsme ladili ty další věci, aby to dostalo nějakou podobu, protože zase jsme chtěli, rádi se nám líbí jakoby dobře udělané věci a kvalitní. A to s těma našima nulovýma zkušenostma z té výroby jsme si nemohli úplně dovolit, takže jsme to pak takhle ladili dohromady. A to rozhodnutí vyrábět ty věci fyzicky v Čechách, zatím bylo co? Tak jednak to, že si mysleli jsme si, že to tady máme na to jakoby schopný lidi, nebo že tady je nějaká tradice, máme. Takže a to byla jedna věc, samozřejmě potom druhá i daleko lepší nějaká domluva, fyzická komunikace, že člověk, když by to řešil někde mimo republiku, tak nejde to řešit jenom tak, že se bude skypovat nebo posílat po e-mailech a posílat fotky. Hodněkrát často je to potřeba si to vysvětlit osobně, kouknout se na ty věci a podobně. A to samozřejmě na tu dálku není úplně ideální varianta. A tato jednodušší logistika za tím produktem vám vykompenzuje to, že jsme jako ve velmi drahém ekonomickém prostoru? Připadá, že jakoby pracovní síla tady obecně je jako velice drahá. Že? Dneska takovýhle produkty šijou děti v Bangladeši nebo whatever. Jako. To, jako, to určitě tam asi šijou, možná trošku starší, ale šijou. No já bych neřekl úplně, že to něco vykompenzuje, no. Je to, máme to přesvědčení, že si myslím, jako, že je to dobrý jakoby vyrábět ty věci tady, jako myslím v České republice. Takže patriotismus. Myslím si, že v tom jakoby za nás hraje určitou roli taky to, že přece jenom furt ty peníze zůstanou tady u nás a to, že si koupíte něco, co je zvenku, tak v podstatě posíláte ty peníze ven. Takže tohle v tom hrálo taky roli. A určitě to má nějaké svoje nevýhody, jakoby člověk nemůže vyrábět, si myslím, úplně levný low-costový produkty tady v Čechách, protože, nebo obecně v Evropě v porovnání s tou Asií, protože ta pracovní síla je dražší a u těch levných věcí valnou většinu toho pak dělá ta pracovní síla, takže ten rozdíl je tam dost velký, když se dělají ty kvalitnější, prémiovější, složitější věci, kde je potřeba daleko víc jakoby té zkušenosti, tak tam se ta pracovní síla nebo ty náklady na tu sílu víc ztratí než v těch levných produktech. Takže proto jakoby i se to směřovalo jakoby do těch prémiovějších věcí. Nalákalo vás někdy? Dneska je single day, že? Na Alibabě jako za první minutu prodali asi za $1 billion jako. No. Nalákalo vás někdy jako to zkusit, ten objem, že jsou dvě cesty, že jo? Buď toho budu dělat málo špičkově, anebo to teda jako zkusím rozpustit do té masy a jet to tak velký. Jako ten objem bych si rád zkusil, když by ty tržby byly, ale jako má to taky něco do sebe. My jsme časem taky na to nějak přišli, úplně to není tak, že bychom věděli, jak to všechno funguje. Teď člověk ví, že taky to obnáší jakoby jiný přístup, jiný cílení, jiný ten produkt, jiný ty výrobní náklady, nebo jakoby jinak si to celý poskládat. Takže než, že bych řekl, že jenom budeme dávat nějakou slevu, na to kterou my samozřejmě jakoby ani tu marži tam nemáme, to bychom to museli dávat pod nákladama, aby jsme se dostali to, co dávají oni ty slevy. To je takový startupový přístup. No, to, když by nás někdo zainvestoval, tak potom jo, no. Ale je to prostě úplně komplet jiný jakoby to biznisové celé postavení a celých těch procesů. Ale jako ano, dalo by se to zkusit, myslím si, jako mě by to zajímalo z toho pohledu si to vyzkoušet, ty postupy celkově, jakoby jak to marketovat ten produkt, jak ho postavit a jak tohle to celé funguje. Tak z toho by mě to zajímalo. Ale říkám, na tohle z toho nemůžeme si to ani dovolit a ani nemáme choutky jakoby s tím nějak dělat. Hele, když se vrátíme ještě k tomu začátku, když jste připravovali ten první produkt A dokážeš nějak říct, kolik jste do toho museli nainvestovat úsilí nebo peněz? Aby si lidi dokázali představit, co to znamená, že si takhle jako jednou ve čtvrtek večer jako sednete u piva s kámošem a řeknete, pojď, budeme dělat boží peněženku. Jako. No, tyjo, ono to se těžko nějak sumarizuje, protože to byl dlouhý proces, jakoby to nějaký 3/4 rok bylo to prototypování, ale tu myšlenku v hlavě jsem měl už nějaký rok předtím, takže s tím už bylo nějaký hraní takový to, jo, to by mohlo být zajímavý, tak člověk nad tím chvíli přemýšlí, pak to nechá být, pak po měsíci někdy si něco začne kreslit, pak to zase za 3 týdny vytáhne a takhle jakoby postupně to nějak, znamená, když byla volná chvíle, tak to probíhalo a fakt nedokážu odhadnout, kolik jakoby času, samozřejmě byla nějaká investice finanční do toho materiálu, do toho prototypování a tady ty věci. My jsme začali jakoby jenom čistě e-shopem, takže to bylo čistě jenom o tom produktu, to zainvestovat ty peníze a náklady a zbytek byl v podstatě jenom náš čas vlastní, no, který nevím, kolik to bylo, by se to asi dalo kvantifikovat, ale nebylo toho málo, no. Když jste dělali úplně první sérii, kolik kusů to bylo? Jak hodně jste si věřili a jako nechali vyrobit desítky, stovky, tisíce? Že to bylo nějakých 150-200 kusů bylo, to první, co jsme udělali. Což se nezdá, ale ono to je stejně jako odvážná investice, že jo? Ono to není jako by moc, si člověk řekne, ale pak když bych ti dal krabici s 200 peněženkama a prodej 200 peněženek, tak... No jasně. Ono samozřejmě to vyrobit, jako vyrobit 1000 kusů, tak to se udělá relativně jednoduše, no. Horší je pak to prodat. To pak bylo pak i další jakoby věc, kde jsme se zase učili toho, jak to celý nějak prodávat, jak se to chová a všechny tady ty věci s tím. Co to vůbec je zase nějaká ta skladovost, že vlastně u toho digitálního tak člověk to vyvine, předá to klientovi za nějaký pár měsíců, zaplatí se faktura a je to hotový, než to tady člověk to musí nějak vyrobit, mít něco na skladě, aby to zase bylo nějak dostupný. Protože jsme nechtěli jakoby jít tou cestou úplně zakázkové výroby, že se nám víc líbí ten komfort toho, že jo, teď něco chci, tak si to můžu vzít a mám to. Takže jsme se šli tady tou cestou, takže skladovosti a držení toho a samozřejmě s jednou peněženkou to bylo ještě dobrý. Ve 2 barevných provedeních, ale teď, když už máme nějakých, kolik to asi nějakých 15-16 produktů, většinou jsou ve 3 barevných, někdy ve 4 provedeních, potom tam jsou velikosti třeba opasku a tady toho, tak už jsme na docela velký částce, co leží jenom ve skladu. Takže jste si pronajali v Slušovicích halu, jak bývá dobrým zvykem. No to zase tolik peněz tam neleží, to zase to se snažíme držet jako co nejvíc nějak rozumně, no. Protože ne, taky vždycky se nám povede trefit tím produktem, který se líbí i víc lidem, než jenom nám. Takže někdy to je střela vedle, tak potom to zůstává a ono to brzdí docela cashflow, když to zůstávají ty produkty na skladě. A tím, jak zase nemáme tam takový ty obrovský marže, tak samozřejmě každý ustřelení u jednoho produktu nás stojí hodně velký peníze a těžko je zase doháníme zpátky jinde. No. Hele, teď jako když se spouštějí nový projekty, tak jsou 2 takový jako trendy. Jeden trend je sehnat nějakého investora a dělat to za cizí peníze. Na to se díváš ty jak? Byl by si radši, kdyby v tom ležely peníze někoho jiného než tvoje vlastní? Tak v těch špatných chvílích, kdy ty peníze jsou skoro na nule, tak samozřejmě tam bych byl radši, kdyby to byly cizí než moje. To byly hodně těžké chvíle, ale zase ono to má v obojí něco do sebe. Podle mě záleží, jak člověk je nějak hodně schopný v tom biznisu jakoby s tím pracovat, protože si myslím to, že v tom má člověk své peníze a nemá úplně jakože vyloženě na rozhazování, že tady dostal pár mega na to, že něco může rozjet, tak to, že má jich málo a jsou ještě jeho, tak se daleko víc rozhoduje o tom, do čeho investovat, co nedát, co dát a opravdu jakoby otáčí každou tu korunu, přemýšlí nad tím, kdežto, když ty peníze jsou, tak si řekne, jo, tak to můžem, když se ztratí, jak to tak nevadí. Ale říkám, to zase záleží, někdo to má jakoby víc v sobě, kdo je jakoby prostě větší talent biznisově, tak i když se mu dají ty peníze, tak jako dokáže to dobře uchopit a udělat. Někdo, kdo to zase tolik nemá, tak si myslím, že tady to hodně, jakoby tady ty lekce, tady tím naučením docela dobře jakoby vyškolí, no. Jasně. No a druhá taková jako sexy věc, která se dneska dělá, je, že když už teda jako mám vyrobit nějaký fyzický produkt, tak si to odzkouším na tom Kickstarteru, kde jednak mám ještě předtím, než to vyrobím, nějakou zpětnou vazbu, jestli jsem se trefil nebo ne. A pokud jsem se trefil, tak mi to ty lidi jako z nějaký části jako zafinancujou dopředu. A nad tím vlastně nikdy neuvažovali? Uvažovali, asi 2x nebo 3x jsme chtěli si s produktem to zkusit. Ale co tak nějak jsme zjistili, tak ono už ten Kickstarter nebo vůbec ten crowdfunding z mýho pohledu, co jsem tak nějak zjišťoval a viděl, tak ono už to není, co to bylo 5-6 let zpátky, no, kdy to opravdu bylo o tom, jo, já tady nic nemám, něco jsem tady udělal za pár svých korun a svýho času a teď to tady představuju. Ale tím, jak už je toho spoustu a ty značky tam vidí, že opravdu jako se tím dá získat lidi. Jsou tam lidi. Jako velký zavedený značky, no, který si z toho vlastně udělali takový jako tržiště. Jo? Právě, že už to právě funguje tady tím stylem, tak ve výsledku ten člověk nebo ta společnost s tím produktem už tam podle mě musí jít, že už to je nějak hotový, že už to je nějakým způsobem zafinancování, nebo zafinancovaný, že už se do toho nějaký větší peníze nasypaly, udělá se nějaký ten produkt a potom je potřeba samozřejmě to nějak promovat, celou tu kampaň, aby byla úspěšná, protože jak je toho spoustu, tak co jsem nějak tak zjišťoval, tak tam myslím, jestli během prvních 3 dnů se člověk musí přehoupnout přes nějakou, já nevím, jestli 1/3 nebo něco toho. V ideálním případě tak 300%, aby to jako nebo, sexy vypadalo. Jako... No, vypadalo, ale ono jakoby takhle jsou nastavený ty algoritmy těch crowdfundingových sítí, že jakmile se to přehoupne, tak pak oni tě tlačí i dál v těch svých jakoby reklamách, v těch pozicích. A když se tady přes ty první 3 dny nedostaneš, tak zapadneš a vlastně je to úplně o ničem, takže to není jenom o tom vyndat to a když je to dobrý nápad, tak se to chytne. No. Ale absolutně stejnou zkušenost mám, prostě pokud chcete dělat crowdfunding a vůbec o něm uvažujete, tak vlastně jako musíte mít připravený nejen ten produkt a ten marketing, ale i ty backery, ty lidi, co se zapojejí, tak abyste přesvědčili jednak ten algoritmus a druhak ostatní, že to vůbec jako má smysl. Jo. Což znamená, ta investice není jenom vytvořit tu kampaň, ale být připravený tu kampaň vlastně výst a nějaký generický jako přísun dalších potenciálních přispěvatelů je tam někde možná na konci, pokud byste to předtím všechno udělali dobře. No. Jakoby já, co jsem ještě k tomu zjišťoval nějaké věci, tak už jsou i různé agentury reklamní, co jakoby se specializují na tyhle crowdfundingové kampaně a to je většinou tak okolo minimum nějakých $20-30 000 ta reklama na tu měsíční kampaň, aby jakoby se to dokázalo nějak zajistit, naboostoval se ten začátek a pak se to jakoby samozřejmě, když se to dostane do nějaké fáze, tak už se ty lidi nabalujou, ale jako $20 000 na začátek na to, když by člověk chtěl jenom, že si něco vyrobí, to chce zkusit, to je docela hodně. No, je to tak. No. To je jenom položka za reklamu. No, já jsem zrovna včera jsem se díval na nějakou kampaň, která mě zaujala a vlastně mě odradilo to, že tam vůbec jako neukázali ten produkt v praxi. Jenom slibovali, co to možná jako bude dělat. Takže jako za mě, aby ta kampaň fungovala, tak jednak musím vidět funkční produkt a druhak musím věřit tomu, že to celý dopadne. Což znamená pravděpodobně tu značku už aspoň trošku znát, abych k ní měl aspoň trošku důvěru. No. Je to zvláštní. Jako těch věcí, nebo tady těch kampaní, které byly úspěšný a pak vlastně to skončilo, že tak bohužel, no, tak to nevyšlo. Pardon, no, vyrejzovali $2 000 000 a za rok řekli, no tak to nevyšlo, tak děkujeme a jdeme. Takže... Ale my jsme se vlastně seznámili v okamžiku, kdy jsme se oba dva se svýma produktama nebo projektama snažili dostat do zahraničí. Jak ty hodnotíš vaše působení na americkém trhu teď takhle jako zpětně s trochou odstupu? No, myslím si, že to byl dobrý krok to tam na to jít. Hodně nám to přineslo, jako taky nás to málem položilo, ale bylo to přínosný, jako dalo mi to, co asi nejvíc, tak je důležitý podle mě na tom trhu tam nějak bejt fyzicky a něco tam dělat, když to vemu takhle zpětně. Samozřejmě dají se dělat určitý věci vzdáleně, což jsme i dělali, ale co jsem tak nějak zjistil, nebo nepřišli jsme na to, jak by to show dělat, tak jakoby není to nějak moc udržitelný. V tom našem jakoby oboru, to, aby se to dělalo jenom čistě na dálku. Já nevím, jestli je to mojí sociální bublinou nebo nějakýma algoritmama sociálních sítí, ale v poslední době se na mě velmi jako intenzivně obracejí firmy, které nabízejí to, že tě jako na tom trhu zastoupějí na dálku. Že ty budeš tady si něco v Evropě dělat, šolichat a oni se postarají o ten americký trh, včetně prostě shippingu a vlastně sales a kdo ví čeho. Umíš si něco takového vůbec představit, že by to mohlo fungovat? Že ty bys si tady jako seděl v klidu v Praze, v Londýnský a jednou za týden by ti přišel e-mail od hodného strýčka z Ameriky, který by napsal pošli další peněženky. Jako. To takhle ale bohužel nefunguje. No, jako. Já si taky myslím, že ne. No. Jako to je, samozřejmě i když to bude, že tam bude ta firma, co to bude shipovat, bude tam nějaká firma, co bude dělat ty sales, tak člověk se furt o to musí nějak starat, aby to udržoval, aby to nějak fungovalo, furt tam budou nějaký problémy, ve výsledku to bude jako kdyby tam měl člověk svoje zaměstnance, jen nejsou jakoby tak závislí na tom, ale furt se to bude muset nějak hlídat. Takže si myslím, že i na to, aby to dobře fungovalo, tak stejně tam člověk bude muset jezdit za těma firmama a nějak to kontrolovat, protože vždycky se něco, když to řeknu slušně, pokazí a... Už jsem si oddych. Zarazilo mě to jako... Děkuju. Takže to se tam... Vždycky se něco... Ale to ať je to ve všem. Člověk jako pokud chce nějak s tím podnikáním, tak vždycky musí počítat s tím, že se něco pokazí a je to jenom o nějakém hašení problémů a... Hele, máš pocit, že jste se snažili dělat ty produkty nějak speciálně pro americký trh? Nebo máš pocit, že v tom vašem oboru je ta mentalita těch zákazníků, ty očekávání a ty potřeby stejný jako v Evropě? No my jsme to úplně nedělali vyloženě pro ten americký trh. My jsme tam jakoby šli s tím důvodem, že si myslíme, že tam je největší šance jakoby s tím produktem uspět, je tam největší jakoby kupní síla na to příslušenství, velký trh, jednotný. A že když se to podaří nám nějak prosadit tam, nebo bude se to líbit tam, tak je velká pravděpodobnost, že by to mohlo fungovat i všude jinde. Ale nepřizpůsobovali jsme to, nebo jako rozhodně v té původní nebo něco, že bychom si udělali, co se tam tak líbí, jak to tam funguje, tak to jsme šli hodně jakoby naivně do toho, že prostě jo, tak jdeme tam, no, tak to jdeme zkusit. A ne nějaká analýza, jako co jak funguje, jaký věci se líbí. Jsou tam rozdíly samozřejmě v tom trhu, jako ve všem. Líbí se nějaký jiný věci, nějaký jiný odlišnosti, ale nemyslím si, jako, že bychom se tomu nějak přizpůsobili. To ani zase my se ani tomu jakoby přizpůsobovat úplně nechceme. Protože samozřejmě ten trh tam je taky na to udělaný, že ty designovější věci, nebo prostě ten evropský design je zase jinak vnímaný v té Americe, kde oni na ten design úplně nejsou a zase některý ty zákazníci v té Americe jakoby to vyhledávají a některý zase jsou zvyklejší na ten jejich... Konzervatismus. Jo, takhle konzervativnější, jakoby ne moc, spíš bych řekl designovější vzhled. Takže v Texasu to úplně neválcujete, jo? To neválcujem, ale zase jakoby z těch států ten Texas nebyl úplně. Myslím si, že tím, jako jak to bylo, jak to jsou ty kožené věci, tak jako v tomhle smyslu zase ten Texas nebyl jakoby úplně marný. Vyrazit rohy na peněženku pořádně. Oh, tak do takovýchhle věcí jsme se nepouštěli, ale... Hvězda a rohy, no. OK. Je tady spousta věcí, které u vás vnímám jako úspěch. Že jste se dokázali dostat do nabídky Apple s příslušenstvím, což není úplně jednoduchý. Že jste dokázali přežít startup za vlastní peníze, což taky se ne vždycky povede. Co ty vnímáš jako za váš úspěch? Co tebe těší? Tak mě těší, že pořád fungujeme ještě. Ta věř je asi největší. ta věc toho, že fungujeme, furt přidáváme nějaký produkty nový a s tím, jaká byla vlastně jakoby doba, každý ten rok jakoby je úplně jiný. Spoustu nějakých partnerů, který jsme dodávali, tak končí a podobně, takže z tohohle důvodu to bylo jako úspěch, že pořád pokračujeme a fungujeme. Samozřejmě ten úspěch v tom, že jsme se dostali na ten Apple, myslím si, že pořád jsme ještě jako i jediná značka česká, která se tam dostala. I když to netrvalo jakoby nějakou delší dobu, ale byli jsme tam. Málem nás to teda, jak jsem říkal, jako i položilo, ale furt to stálo za to, no, jakoby dokázat něco, co člověk tady... Položilo v jakém slova smyslu? Bylo to jako logisticky náročnější nebo...? Logisticky, ale nejvíc nás to jakoby položilo z toho cashflow problému, no, jakoby, kdy člověk, oni potřebovali několika týdenní jakoby zásoby dopředu a neřekli ti, jestli se končí, nekončí a podobné věci, prostě jejich takový, jo, takhle to bude a pak najednou ze dne na den řeknou, že ne a že člověk třeba navyráběl nějaké věci nebo podobně, tak bylo tam zase i víc nějakých skladů, do kterých jsme to posílali, protože mají různě rozdělené ty distribuční centra pro Evropu, pro Ameriku, takže v tomhle tom to bylo hodně náročné. No. A obráceně, já jsem přesvědčený hluboce o tom, že vždycky jako nejpoučnější jsou jako ty fuck-upy, ty problémy, kterými asi někdo prošel. Samozřejmě. Jsme takový objevitelé slepých uliček, jak říkal Jára Cimrman. Podělil by se s náma o něco, co jako zpětně vnímáš jako chybu v tom, co jste udělali? A říkáš si, kdyby jsme tenkrát věděli to, co vím dneska, tak bych to dělal jinak? No, myslím si, že ta velká distribuce, jako to, co jsme objevili u toho Apple, to, jak to vlastně celý funguje, tak ten opravdu ten velký retail, tak že to pro nás moc není. To se objevilo, že jakoby na to člověk musí jít už s jiným produktem, nebo jakoby ve výsledku si myslím s tím, jak jsme se bavili, ta výroba v té Asii, kde má zase jiný marže, protože samozřejmě zase oni si stáhli nemalý procenta, kde ve výsledku se to dělalo jenom, že to bude jakoby ta reklama pro nás. Ale když si to pak podáme, tak ty jiné firmy třeba na tom furt nějakou dobrou nebo normální marži mají, i když dokážou dát ještě tu marži i tam. A i v ten styl jakoby těch našich produktů, kdy máme každý ten produkt jiný, protože máme jakoby tu neupravovanou povrchovou úpravu jakoby té kůže, tak je to takový těžký na ten distribuční proces do těch obchodů, kde většina furt lidí je zvyklá, že máš 10 tašek vedle sebe a každá vypadá úplně stejně a přitom od toho očekáváš, že to bude přírodní produkt. No. Tak jakoby, že už je to hodně zblblý kor jakoby v té kůži, kde už za tu kůži v podstatě se prodává kolikrát i kus plastu, který se ve spod bude podlepený jakoby milimetrem kůže a ze zákona se to může říkat, že to je jakoby kožený výrobek, ale není, takže v tomhle tom, v té celé té distribuce jakoby toho velkého retailu si myslím, že to je něco, co když bychom do toho jakoby šel znova, tak už by to chtělo mít nějaký jiný produkt nebo celkově postavený na to jiný biznes. Tohle je strašně zajímavý, když přijdeš do Apple Store. Já nevím, jestli jsi z toho všimnul, nebo jestli je to jenom můj pocit. A já mám pocit, že i hodně velký partneři tam mají většinou jenom jako jeden produkt ze svého portfolia. Jo, že prostě tam máš jeden konkrétní typ pouzdra od někoho, nebo tam máš jedno nějaký chytrý příslušenství. A myslím si, že je to právě tím, že je to takhle jako náročný logisticky pro ty firmy a oni vytipují jeden produkt, udělají ho masově, aby tam byla ta marže a nahrnou to tam, pokud se jim to podaří jako dohodnout. Já si myslím, že i hodně jakoby v tomhletom je, že si to takhle skládá ten Apple sám, že oni si jakoby vybírají, vyloženě jakoby oni řekli, chceme tam tohle, chceme jenom tady tu barvu a tohle si zkusíme na tohle období tam zařadit. A já si myslím, že oni už jak mají ty obrovské zkušenosti, ty data, tu masu lidí, tak si myslím, že když oni řeknou, tady dáme forecast, tolik se bude prodávat za týden, tak oni to podle mě u jakýhokoliv produktu vždycky splní. Protože už to mají tak naučený A když si to pak v tom košíku tam dají, jako nechcete si přihodit ještě tohle z toho a víš, že z 20% lidí si to tam přihodí, tak oni to prostě vždycky prodají. A v tom podle mě takhle oni to skládají. Samozřejmě si tam drží pár značek, který mají víc produktů od nich, jsou tam dlouhodobě, ale do toho skládají, že berou vždycky nějaký novější značky, vemou jeden prům něco, jako jsme byli my, tam to na určitý nějaký časový období dají, pak to zase vyhodí zpátky, dají tam něco jiného. A takhle to střídají. No. A ty tušíš, jak ta spolupráce začala? Jak vás našli? Nebo vy jste je oslovili? Jenom tipuju. Samozřejmě, když jsem se zeptal, tak řekl, že nemůžu říct nic. Takže, ale bylo to, protože my jsme měli zákazníka vlastně, co byl pár zákazníků jsme měli, co jsme posílali jakoby přímo, shipping adresa byla do Cupertina. A jeden byl, co si během roku a půl objednal asi 15 produktů a většinou to byly iPhone peněženky na normální nebo pluskové velikosti a i byl docela jakoby komunikativní, jak jsme si různě jakoby vždycky se ptáme na zpětnou vazbu, na ty produkty a všechno, jak to funguje, tak jsme komunikovali a vyšlo z toho, že on je vlastně byl nějaký, nevím jestli pořád teda ještě, senior, nějaký šéf vývoje na OSX, na Macy a právě říkal, že musí nosit klasický i pluskový telefon, proto jakoby má obě peněženky a tohle. A tak jsme si nějak psali a když už to bylo po tom roce a půl nebo dvou rokách, tak si říkám, tak už máme nějaký jakoby víc bližší vztah, tak zkusím, nebudu to nějak rotit, tak jsem se ptal, jako jestli třeba neví, na koho se obrátit, když my jsme se chtěli zalistovat jako do obchodu nebo něco. A on říkal, no, že neví a že se zkusí zeptat. A já už jsem... V kantýně tam takhle jako stál s tím tácem. No. Jako měl brkaši a řízek a říkal, hele, Franku, nechtěl bys tady... No, to je díky. Tak jako, no, já nevím, jestli to z toho bylo. Jako, říkal, že se zkusí zeptat. No, já zase jsem nechtěl, protože furt to byl zákazník, tak jsem to nechtěl nějak tlačit nic. Tak jsem to nechal být. Nic. On už se nějak nezmiňoval. A pak po nějakých asi 3-4 měsících přišel e-mail z toho jejich departmentu na ty produkty třetích stran, že jako si našli náš produkt nebo naši značku a jestli bychom neměli zájem něco zalistovat. A když jsem se jich ptal, tak říkali, že to teda nesmí říkat, ale že pár lidí jako se zmiňovalo, že jsou to dobré věci. Takže typuju, že asi mohlo být nějaké spojení o tamtať. Ale... Hele, a když ti přišel tenhle e-mail, jak blízko se byl k tomu, že to smažeš, že je to podvod a spam a jak hodně jsi jako věřil tomu, že ti opravdu píšou seplu, jako? To jsem jako nemazal, tím, jak mám to pozadí zajít, tak jsem zjistil, že to nejspíš nepůjde podvod, hledal jsem si ještě i ty jména tohle z toho a bylo to stopelkom, spíš jsem na to nějakou chvíli koukal, no, jako, že pěkný, jako když to tam takhle přistálo, to přišlo někdy asi v 11:30, 12:00 večer, tak to bylo... Samozřejmě pěkná chvíle, ale to trvalo pár minut a potom takový to klasický, když člověk ještě nějak podniká, tak je ta radostná chvíle, pár vteřin a pak mi začalo už rotovat, co to bude obnášet, za jaký věci, co se budou muset dělat a jak to bude náročný a jestli to zvládneme a jestli nás teda nakonec opravdu vyberou a podobné věci. Takže... Znám ten pocit, no. OK, když se posuneme teďko mnohem víc do současnosti, co vás vedlo k tomu si otevřít Kamenný prostory? Protože prodáváte e-shop. A většinu obchodů děláte přes sebe nebo přes nějaký partnery, teda ještě když jako odskočím? Většinu máme jakoby co děláme přes sebe. Část máme přes ty partnery nějaký, co jsou onlineový. Část je i nějaký, co jsou jakoby kamenný prodejny, co mají vyloženě. A showroom Kamenný vzniknul? Vzniknul z nějaký jakoby myslím si potřeby toho, že chceme mít, aby jsme ty věci mohli ukázat, aby se ty lidi na to mohli přijít podívat, vyzkoušet si to, nebo si to vyzvednout, třeba v objednávku nebo něco podobného. Samozřejmě to asi omezený jenom na Prahu, takže chtěli jsme jakoby to zkusit, že uděláme něco menšího, uvidíme, jak to bude fungovat, nebude to fungovat a podle toho se rozhodneme, jestli to dává třeba smysl dělat víc nějakých takových malých showroomů, nebo třeba se někde udělat nějakou jenom výdejnu s nějakou ukázkou nebo něco takového. Protože občas ty lidi se na to ptali samozřejmě, jestli to je možnost si to někde prohlídnout, kouknout se na to, protože přece jenom každý ten produkt je trošku jiný, tak na tom internetu se je nějak udělaná fotka, snažíme se to nafotit z nějakých různých odstínů nebo něco podobně, ale pořád to nějak vypadá, každý monitor je nastavený jinak, takže i ta stejná fotka vypadá jinak, takže to není úplně ideální koncepce. Ale od začátku jste uvažovali o tom, že chcete mít svůj vlastní showroom, nebo jste zvažovali takové ty věci, jako je třeba jsou prodejny Czech designů, nebo jsou jako různý designový centra, který nabízejí produkty různých značek? V Czech designu nějaké věci máme u nich přímo. Super. A my tady ten jakoby showroom, to není úplně vyloženě jenom náš, my to máme sdílený vlastně ještě s 2 značkama, kde vlastně jedno to jsou věci z merino vlny, hlavně svetry, trička a potom Prague Tailor, která dělá jakoby vlastní kolekce oblečení a pánský košile. Takže vlastně my jsme se takhle nějakým časem to dali, jakoby, že se známe, dali jsme to dohromady a vlastně jakoby, že ty věci doplňujou, v podstatě máme podobnou cílovku, ale každým jiným produktem. Jasně. Takže jsme to dalo i jako ten bod toho, že jsme si řekli, jo, dává to smysl, nebude to, jakoby, by to člověk tahal úplně sám za sebe, zkusíme to takhle nějak ve 3 poskládat a uvidíme, jak to bude fungovat. A zatím to funguje? Zatím to tak nějak funguje podle nějakých mých zhruba představ. Jo. Samozřejmě není to, ale s tím jsem ani nepočítal, že by to bylo jako hámko na příkopech nebo něco takového, kde prostě se valí stovky, tisíce lidí. Jo. Takže jakoby já měl nějaký ty jasný představy, protože my už jsme měli svůj vlastní takový poloshowroom v Karlíně, kde jsme měli jakoby nějaký sklad, odkud jsme odesílali nějak zásilky, objednávky, tak jsme tam měli i takový menší showroom, takže jsem věděl už i nějak, jak to funguje, kolik tak lidí může chodit, nemůže chodit, takže z mýho pohledu to jde zatím nějak podle představ. A teď na závěr bych zkusil pár takových jako rychlejch otázek, které mi jako biznesově napadají, které by mohly pomoct potenciálním lidem, kteří by uvažovali o nějakém biznesu. Když máš před sebou nějakou každodenní otázku, typu chci dělat peněženku na vejšku nebo na šířku, někdy to musí být jako strašně těžké rozhodnutí. Podle čeho se rozhoduješ? Podle svýho citu děláte průzkumy, zkoušíte to na Family a Friends, nebo jak vznikají tyhle ty rozhodnutí, které jsou jako 50/50? Jakoby čím víc to dělám, čím delší dobu, tak tím je to horší, protože jak člověk už má těch věcí spoustu, tak je to těžší. Samozřejmě částečně se rozhodujeme podle nějaký té zpětné vazby zákazníků, co jakoby říkají, nebo co říkají třeba, co bychom mohli mít za nové věci. Děláme si i nějaký research, co jsou jakoby věci na trhu, co jak se prodává, nebo co jak se nám líbí. A pak to je na tom rozhodnutí mezi mnou, Lukášem, nebo jakoby od nás kolegama. Nejsem v tom sám, že občas mám pocit, že vlastně člověk pozbírá hromadu dat a na konci si stejně musí jako v hlavě hodit koskou. Jako. No, my jsme si udělali na tu dámskou peženku, kterou dokončím, která se teda jako zase zkomplikovala něčím, ale jsme si udělali, že máme velkou většinu, víc jak polovinu jakoby našich zákazníků jsou ženy, když jakoby máme pánský věci. Jasně. Že to kupují jako dárky, tak jsme si říkali, dobrý, máme dostatek jakoby kontaktů na ženy, tak si uděláme takový průzkum na takový základní věci na tu peněženku. Tak tam bylo nějaký jakoby preference, nějaký barevnosti, potom tvar, jestli to má být celozipová nebo na cvoček zapínání. A u těch barev jsme tak nějak věděli, nejvíc jsme nevěděli, jestli tu zipovou nebo na to zapínání. Tak jsme to tam poslali. No a samozřejmě to vyšlo asi 49:51. To říkám, no tak super. Přitom jako hodně odpověď říkám, to bude dobrý, no a pak výsledek říkám, tak stejně si to musíme rozlousknout sami. To je takový to fordovský, že jo, když se zeptáš zákazníků, tak ti pomůžou vytvořit ten nejprůměrnější produkt ze všech. A tak to je, OK. A druhá věc, když by si začínal teďko a měl by si omezený budget na marketing, a chtěl by si prodávat online svoje prémiové produkty, kam by si vrhnul ty peníze? Jako do jakého kanálu? Jak bys to propagoval, no? Jakým způsobem by si šel do propagace? Věříš na sociální sítě, věříš na influencery, věříš na tištěnou inzerci? Koupil by si u soukupa televizní část? Jako. No, to Ten bych určitě nekoupil. Já nevím, třeba je levnej. No, možná. Když řeknu to diplomaticky, myslím si, že tam nemáme cílovku. Asi ne. Asi bych to nejvíc dal do toho onlineu, do nějakých PPCček, ať už Facebook nebo AdWords a potom remarketingu, protože to je takový nejvíc rychlý na ten začátek, pokud by to bylo, že by to bylo omezený a na začátku potřebuješ něco dostat, tak to je, myslím si, nejrychlejší a asi relativně nejspolehlivější, jak dostat, nebo minimálně to aspoň ukázat nějaký vyspecifikovaný mase lidí, protože u toho printu samozřejmě ten je zajímavý, má to nějakou svoji jakoby váhu v tom, ale je to dlouhodobá věc podle mě, že jsme to párkrát zkoušeli. Dodá to si myslím i nějakou prestiž, jakože u těch zákazníků, že vnímají billboardy a print, nebo celkově jakoby ten print, že to je něco, do čeho jdou už jenom ty velký zaběhlý značky. Takže to dodá tady tu nějakou vyšší prestiž, ale je to o tom, že to ten člověk vidí v časopise, dobrý, ale možná za rok na Vánoce. No, ale je potřeba se mu zase pak během půl roku připomenout třeba dalším číslem, nebo potom to uvidí na tom onlineu a tím ještě máme ten rozhodovací proces jakoby poměrně dlouhý, že třeba půl roku, tři čtvrtě roku, než si ten produkt vybere, nebo se do něj rozhodne, že si ho veme. Že to není jako rohlík, že by každý den člověk impulzivně to kupoval. Takže ten print je dlouhodobější. Ty influencery, sociální sítě, no, myslím si, že jakoby to nemá takový výsledky, jak někdy se může říkat. Jakoby, Leoša Mareša jste neskoušeli. No, neskoušeli, protože si myslím, že bychom na to neměli. Tam zase myslím si, že u toho Leoše jako by to mohlo fungovat, ale zase tam musí člověk s určitým jakoby produktem. Budgetem obrovským, že? No, budgetem, ale i produktem. Podle mě, já nevím, třeba do nějaký 500, 600, který jakoby přesně na tom, že když to člověk tam uvidí, on to používá Leoš, tak já si to koupím. 400, to je dobrý, jo, tak a vemu si to, ale dá tam za 2000, tak za 2000, tak to ještě budu přemýšlet a nemá to podle mě takovej efekt. Samozřejmě jakoby potom, ale to jsou takovýhle ty jakoby celebritový influencery a myslím si, že jakoby je těžký strašně i změřit to, jestli to vlastně z toho funguje, nefunguje a někdy to je kolikrát i člověk si musí jakoby dělat research, že není, já nevím, 50 000 influencerů jako 50 000 influencerů. No, že v dnešní době jako nakoupit si i to, co nám píšou ze zahraničí různě, mám tady 50 000 followerů, chci tašku, peněženku, tohle z toho dám 2 posty na Instagram. A pak se koukneš a každý post s 50 000 influencerů má 30 lajků. Tak tam asi někde bude nějaký problém. Jasně, no. A když by si začínal s nějakým produktem, šel by si all in do jedné varianty, nebo by si radši zkusil to, že uděláš třeba ve vašem případě 3-4 barevné varianty, a budeš mít jako takovou jako sázku na jistotu, že víc jako to rozprostřeš mezi ty zákazníky i za cenu, že pak budeš muset rozmělnit to snažení. Jaký seš tip? Já si myslím, že my to jakoby i furt držíme, že to tak nějak sázku jakoby na jistotu v této, nebo že si myslíme, že to jsou ty správný nějaký barevný kombinace. Ano, máme jakoby 3, ale furt si myslíme, jako, že se to snažíme držet v tom stylu, co dřív byl Apple, kde byl, já nevím, bílá, černá a takhle to bylo. A prostě tohle to nejlepší a takhle to stačí. Takže v tomhle tom se to snažíme držet, protože samozřejmě najde se spousta jiných zákazníků, který chtějí jakoby jiný ty barevné kombinace. Pěknou zelenou, hezkou modrou, nebo něco, ale ve výsledku si myslím, že člověk stejně zjistí, že 80% dělají ty 2-3 věci, nebo 2-3 ty barvy, takže spíš bych to šel a držel to jakoby jenom tím, ať už jedním produktem, nebo jakoby 1-2 barvama. A říct si opravdu, jo, tohle to za tímhle si stojíme, tohle si myslíme, že to je to nejlepší, co by mohlo být a takhle to vypadá nejlíp. A poslední otázka, zákeřná, přiznávám. Myslíš si, že v podnikání jde dosáhnout pocitu, že jsi uspěl? Že už je to ono? Nebo je to nekonečný proces toho, že za každým horizontem je další horizont a je to taková pouť? Jak to máš? No pouť to určitě je. To bych řekl, že to je nekonečný. Ale spíš to je podle mě o tom nastavení nějaký v hlavě, jakoby co člověk čeká, že bude ten úspěch. A jak to máš ty? Už jsi uspěl? Jestli jsem co? Dospěl? Jestli už jsi uspěl. Jako uspěl. Jak to máš ty v té hlavě? No, já jsem to musel si změnit. Jakoby bylo to pár let, co jsem to s tím bojoval a bylo to taky o nějakém jakoby vnitřním přenastavení, což samozřejmě hodně tomu pomohlo i ty problémy, kdy samozřejmě ten prvotní úspěch úplně to naivní, jo, tak teď to uděláme, tady jsem si hodil do Excelu, no tak prodaných iPhoneů je, já nevím kolik to byly, 100 milionů. 100 milionů iPhoneů, jo, tak když by se prodalo co 1% těch lidí, to prodáme, jasně. No, to je milion peněženek, krát 2000, jo, tak to jsou pěkný, tak to je v pohodě, to je dobrý. To půjde snadno. To půjde, no, takže jak se říká, Excel snese všechno, takže do Excelu se tohle hezky nahodilo, no a pak ono najednou to nejde a na účtě 0, tak člověk potom si začne bojovat, si říká, tyjo, tak asi ten úspěch, tak bylo to jakoby přenastavené. Já myslím si, že už jsem si to nějak přenastavil a jak říkám, jako, že nějak fungujeme a pokračujeme, tak to už bylo jako, že ten úspěch a že to bude furt, je to práce do nekonečna, no, tak to je, bych řekl, ve všem práce do nekonečna, když člověk v něčem chce pokračovat. No. Okay. Hele, dík moc za tvůj čas. Já děkuju, že jsi se stavil. Mějte se krásně a zase příště na shledanou. Ahoj. Ahoj.